Come, baby, come to me. Very good, then come. Super. Tak, modlí se a na druhou nohu půjdu. Pojďme až tam přes. Tak až to bude obloukat od stolu. A vůbec teda musíme ale jsme vědomi. Tak za takovou potačku dolů. Jedeme sem přes tašku, tady a tam se otočíme. Odevřou teď to špičky dolů. Kolena. Kolena. I'm gonna push you a little.